Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu Fotbal netradiček, klasické zdraví úderná dvojice Velká Práža, ahoj. Ahoj. A dneska, jelikož jedem o Bayernu Michov, je to podcast o Bayernu, tak máme tady Dana jako zástupce fanoušků, ahoj. Ahoj, ahoj. A dnešní Glory Hunteri Štěpán s Vojtou. Ty samozřejmě, když se nevyhrává, tak nechodí, takže taky pozdravujem kluky. A budeme se bavit s opravdovýma fanouškama, takže pozdravím ještě jednou Dana. To jsem to od dnes koukám, to jsem to po 11 letech. No, tak to právě ne, to je pochvala pro tebe, ty chodíš, když se prohrává, to je správný přístup, to je správný. Jak jsem říkal posledně, no. Bundesliga první, Bayern druhý, takže... Ale aj tak si určitě lepší fanoušek jako právě Štěpán, který chodí na podcasty iba keď sa vyhrává a s fľaškou vína, takže to určitě chválíme. Už asi dva podcasty Štěpán odmítol, že nemůže. Ako nečudujem sa, lebo dostával by hrozné disy. No, ale to je jedno. Poďme už na Bayern Mníchov. Štěpán si vybírá Guardiola. Přesně, no, vybere se Guardiola, on ty nejlepší kluby, když má největší support. Přesně. No, pojďme už na Bundesligu. My jsme se s Danielem rozprávali o Bayern Leverkusen asi mesiac dozadu, možná už je trošku dávnější. Tedy jsme ještě nevěděli, jak to dopadne, ale Leverkusen jsme už pasovali teda do té titulové pozície. Nakonec to teda bylo bez prehry v rámci Bundesligy. Bayern nakonec skončil teda až na třetím místě, keďže ještě predbehol aj Stuttgart. Dan, ako by si ty, ako verný pozorovateľ Bundesligy, zhodnotil ich sezónu? Bayern Mníchov, jo? Jo. Co na to chci říct? No, je to ročník bez trofejí. Čekalo se, kdy ta éra dominance těch 11 let nakonec to bylo skončí. Nevím, jestli všichni byli připraveni na to, že to bude úplně bez nějakého kováka. Protože Bayern nakonec nezvládl ani tu Ligu mistrů, což... Paradoxně, když nevyšel ani jeden z těch, nebo ani jedna trofej v domácí soutěži, tak to vypadalo, že možná by přece jenom si mohli dojít pro tu milionářskou soutěž, pro nějaký úspěch v Evropě, to se nepovedlo. Nepovedlo se to v poháru tradičně, což už jako není velký překvapení u Bayernu Mnichov, když letos vypadli ve druhém kole se Saarbrückenem, minulou sezónu nebo ten rok předtím vypadli ve čtvrtfinále s Freiburgem, 21-22 je vyřadil Gladbach ve druhém kole a ještě předtím Kiel znova ve druhém a předtím vlastně 2019-20 až dlouhou dobu dozadu do sezóny 2008-9 zvládli každý rok alespoň semifinále. Takže ona je tam vlastně jako velká rána už i v tom poháru, těch teďkon 4 roky vlastně velmi brzké vypadnutí. Přidej k tomu ten neúspěch v lize, nejenom to, že nakonec sesadil ten Leverkusen, vlastně velmi dobrý, ale že nakonec přeskočil i ten Stuttgart a není jako možný hledat moc pozitiv na té sezóně, ačkoliv vlastně výkonnostně, a to tady potom asi budeme rozebírat trošku, to nebylo vůbec špatný, jo? Ty podprahové statistiky říkají, že Bayern byl jeden z nejlepších týmů v Evropě, ale prostě ta Bundesliga byla letos ještě silnější v tomhle směru. Aha, Luky, na tebe takú otázku, že nemám ohľadom tejto sezóny, ale my tu o Bayerne diskutujeme pomerne často, pretože či už Štěpán, Vojta chodia, akože fakt sa toho v Bayerne vždycky udeje relatívne dosť, nejaké špekulácie. Tak ako by si ty zhodnotil to, čo vlastne Bayern predviedol v tejto sezóne a možno aj v tej minulej? Že? Ako ty aktuálne hodnotíš aktuálny Bayern Mníchov? Jako jak bych zhodnotil to, co předvedli, jo? Mhm. Tak určitě negativně, jakože. Tak minulý rok jako... A v čom? No, minulý rok, tento rok. Tak jako minulý rok prakticky ten titul ani jako nevyhráli, to si ho Dortmund sám prohrál. Mm-hmm. A... No ale to s souhlasím, Leverkusen byl jako výborný, o tom jako žádná. Ale to furt jako nic nemění na tom, že před tím skončil i Stuttgart, jako. A jako to už mě přijde jako úplně extrém, no. Takže jedna z nejhorších sezon, jaké si pamatáš ze strany Bayernu? No, asi jako tak za dlouhou dobu, jo, tak oni to teďka 10krát v řadě vyhráli, takže jako dlouho nic horšího nebylo, no. Minimálně 10 let určitě ne, no. Tak no, ty si povedal, že je to, že jich nějaké statistiky podprahové radili k nejlepším týmům v Evropě.
tak aké štatistiky hradili? Pretože na ihrisku asi aj objektívne alebo subjektívny divák si veľa nejako radosti neužil? Ne, to určite ne. Co týka predvedené hry? Bylo to docela obtížné sledovať pod Tuchlem, a to, ale si myslím, že dneska od Toma se Tuchla trošku čekáš. Překvapivě Bayern měl pod ním druhý nejlepší útok v Evropě, že jo? Hned, ano, Manchester City a v lize, která má méně týmů. Jo, takže máš o 4 zápasy méně než Premier League na to, abys nasázel ty góly. Problém je, že Bayern měl až pátou nejlepší obranu, jo, v soutěži, vůbec jako v Bundeslize, ne v Evropě. Bojíme se o Bundeslize, 4 týmy měly lepší defenzivu. V Evropě to vůbec nemá cenu srovnávat. Přesto vlastně zajímavá metrika non-penalty expected goal difference, což jako je rozdíl v XG na jednom a na druhém konci s vyškrtnutýma penaltama, tak Bayern je na plus 59. Tohle je metrika, která vlastně jako pokud se chceš podívat na to, jak ten tým si vede opravdu jako pod Prahově, tak jestli chceš nějakou jednu metriku, tak tohle je, co bych vždycky jako doporučoval, jo, na co se podívat, protože na jedné straně máš tu kvalitu a množství těch vytvořených šancí, které si vytvoříš ty, a na druhý máš ty, které umožníš soupeři. A vlastně, když máš jako vysoký rozdíl napříč sezónou, tak ti to říká, že v podstatě i zápasy... Jsi dominantní, vytváří si šance. Ano, a je tam taková jako menší, je tam menší prostor pro takový ten prvek náhody, kdy tě porazí prostě někdo, kdo nemá tak dobrý zápas, protože ty už si ho dávno jako převálcoval. Jo? To, kolik jsi vytvořil šancí, je v daleko větší míře. Nebo jako, není tam to riziko, že ti dá prostě gol z 25 metrů na 1-1 v 90. minutě a ty přijdeš v obody kvůli tomu. Bayern v tady metrice má skóre plus 59, což je nejlepší v Evropě. S velkým přehledem, druhý jsou na 47 Arsenal a Manchester City shodně, pak Inter 45, Leverkusen 44, Real 38. Jo. Takže ono tady ten obrovský rozdíl vlastně říká, že Bayern si nevedl vůbec jako špatně herně, jako výkonnostně, jenom to nebyli schopni převést nějakým způsobem do těch bodů. Což můžeš vidět třeba na tom, že po 75. minutě v té čtvrtinovce 75 až 90 inkasovali dvakrát tolik gólů než v jakýkoliv jiný 15-minutovce během zápasu. Vlastně 70% zápasů dal Bayern první gól, což je 24 utkání v lize. Když šli do vedení, třikrát z toho udělali prohru jednou remízu, což se nemusí zdát tolik, ale už je to dohromady 11 bodů. A pokud chceš hrát o titul a máš tam Leverkusen, který jede na 90 bodů, no tak jako není o čem, jo. Tam si to ztratil. Tak se mi se dvátě asi stačí něm. Ostatně tady to vlastně je i důvod, proč Bayern skončil třetí, že jo, ty nezvládnutý závěry zápasu, protože oni prohráli ten poslední zápas s Hoffenheimem, který v 6. minutě vedli 2-0, nakonec ho prohráli 4-2, a to ačkoliv ještě v 84. minutě to bylo 2-2. A Tuchel se po tom zápase rozčiloval, že tohle se děje moc často, že Bayern nedokáže udržet ten závěr zápasu, i když to má dobře rozehraný a má nějakou výhodu. A vlastně jsme tohle viděli do jistý míry i v té lize mistrů, že? Luky, Daniel našel nějaké statistické pozitiva, z kterých se samozřejmě nenaje, co se týká trofejí a tak dále. Každopádně něco tam pozitivně našel. Možno aj niekoho prekvapil. Ty ako fanúšik, ktorý nemá možno pred sebou tie čísla, tak nájdeš ty nejaké pozitívum na sezóne Bayernu Mníchov? Či už Bundesliga, Liga majstrov asi môžeme hodnotiť pozitívne. Hele, pozitívum zapracování Pavloviče. Aha. Zapracování Kejna, i když to samozřejmě byla drahá posila, tak furt se ten hráč nemusí chytit takhle brutálně, jako se chytil Kane. Okay. Kane vlastně zažil jako nejlepší sezonu ve své kariéře, mám pocit. Myslím, že střelecky asi je, ano. A co bych ještě mohl pochválit? Ani nevím, co dalšího. Jako toto... Semifinále Ligy mistrů? Jo, pravda, semifinále Ligy mistrů vlastně, no. To je jako by taky vlastně, jako to je fajn, jakože to samozřejmě jako není to trofej, ale semifinále už je v pohodě. Ty za mě v momentě, kdy se dostaneš do semifinále, už to znamená, že jako jsi nebyl úplně mimo. To samozřejmě někdo se tam může dostat náhodou, ale přece jenom prostě vyřadili v tom čtvrtfinále i ten Arsenal, že jo, který byl jakoby silnej, když v lize mistrů jako to moc neukázali, ale to je jedno, prostě ten Arsenal byl letos silnej, takže a semifinále jako je vždycky pozitivní, no. Dan, ty si spomenul ty statistiky, Práže vypichol nějaké také možno hráčské individuality, že čo bylo pozitivné. Ale když tam ještě
ty něco víc také možno pozitivné na této sezóně Bayernu Mnichov? Ono na té sezóně jednotlivě by se asi dali vyzběhnout hráče, jako třeba Konrad Laimer, nebo to, že se na levém beku našel Nusar Mazraoui. Teď jde o to, jestli to má nějaký smysl do budoucna ve chvíli, kdy trenér, který jim tu pozici našel, tam nebude, že jo. Jo, takže jako nějaký tady ty dílčí pozitiva by tam asi byly. Třeba první polovina sezóny Leroye Saného by možná mohla být něco, co do budoucna bude mít smysl, ale ono těžko se soudí ta minulá sezóna, nebo jako vytahuje z ní něco, co by se mohlo přenést do budoucna jako nějaký pozitivum, jako nějaký trend, včetně těch statistik, co jsem zmínil, ve chvíli, kdy vlastně očekáváš, jednak došlo k výměně trenéra, ale očekáváš nějakou značnou výměnu i v tom kádru, jo, a vůbec jako nějakou změnu filozofie. A no, vycházet z té minulé sezóny vlastně v tuhle chvíli podle mě nemá zas takový smysl, takže. Dan, ty sleduješ pravidelně teda aj Leverkusen, jako si povedal, že Bundesliga je u tebe na prvom mieste, tak ma zaujíma, že nastává podle teba, Ruky, to aj ty si můžeš připravit, nějaká éra Leverkusenu, alebo už keď nie éra, tak aspoň nějaké možno dvojtročné obdobie, kedy prostě Bayern nebude na nich stačit? Alebo to byl iba nějaký jednosezónní výpadek? Myslím si, že to byl nezbytně jednosezónní výpadek, ale nevím, jestli zvládnou uhrát double, jestli... Oni mají tu ambici hrát každoročně o tituly v množném čísle, vyloženě jako jejich citace, tohle. Uvidíme, jak nakonec přežijou to léto. Oni postavili ten útok na titul na nejlepší obraně v lize a už odešel Stanišič. Vypadá to, že do Mnichova s ním půjde Jonathan Tah, z nějakého důvodu, nechápu. Máš tam teď konce spekulace ohledně Kusunua, že by mohl jít, což si nemyslím, že je taková tragédie. Teď tam přišel nějaký levonohej stoper, přiznám se, že vůbec nevím, kdo to je z Francie, mám na něj jako nějakou referenci, že hele, jako do budoucna by mohl být dobrý, možná už teď, ale jako, že by to měl být někdo do základu, spíš ne. Takže si náhodou i Inkapie potom odcházel, říkal třeba i Hložan, že svoji budoucnost v útoku Leverkusenu bude vůbec řešit po euru, což si myslím, že se týká vícero hráčů. Vůbec i po Copa Americe, u některých těch jihoameričanů, co mají v tom týmu. Takže uvidíme, co tam nakonec bude, nebude. Oni těch přestupů směrem dovnitř mají taky vícero, takže jestli vůbec jako si tam udrží nějakou kontinuitu v té sestavě. Bylo by fajn, kdyby udělali ten double, tak jak to udělal Dortmund vlastně 2011-12 roky. A udělali zase tady ten úspěch, který vlastně se dá říct, tenkrát Kloppa opravdu vystřelil na vrchol, že jo? Společně s tím finále Ligy mistrů rok na to. Že vyhrát jako jednou Bundesligu je fajn, ale dokázat to obhájit si myslím, že by i Xabi Alonsovi pomohlo vlastně strašně moc reputačně. Myslím si, že ta příležitost na to bude, protože vlastně nikdo neví, co v tuhle chvíli čekat od Bayernu. Stuttgart se asi jako trošku rozkoupí a Lipsko vlastně taky. Jo, takže tu příležitost proto podle mě budou mít, ale co čekat od Bayernu vlastně nikdo neví dneska, takže těžko říct. Luky, mal by a bude podle teba Bayern v další sezóně opět dominovat v Bundeslige? Popřípadě možno, co by mal pro to urobit, aby vlastně dobehol ten Bayer Leverkusen, který jim teda v této sezóně odskočil na rôzo strašných 18 bodů? Bude určitě důležitý, jestli si Leverkusen udrží kádr, protože, jak už tady Dan zmiňoval, tak Stanišič je pryč, tak pravděpodobně to vypadá, že taky, protože má rok do konce kontraktu a má o něj zájem Bayern. A otázka, co je jako ještě ty další hráči, no. Takže otázka, jestli si Leverkusen ty svoje hráči dokáže udržet, to je jedna věc. Druhá věc je to, že budou hrát v pohárové Evropě, což jim určitě jako nepomůže v lize. Takže víc zápasů budou potřebovat, širší kádr. No, že budou hrát v Ligě mistrů, teda za Ligě Evropské ligy. No, nebo takhle, jakože budou hrát prostě jako v Lize mistrů, takže tam nebude jako takový prostor prostě na nějaký rest těch hráčů, jako byl třeba v Evropské lize. Potvrdil bych ten argument tím, že bude vlastně Liga mistrů, ta skupinová fáze s formou té miniligy a bude širší, že bude víc zápasů na podzim. Jo, a další věc. No, 8 zápasů. Další věc, no, že těch zápasů vlastně ještě jakoby bude víc. Takže otázka je, jak se s tím vůbec popere Leverkusen, ať už s tou hráčskou odměnou, anebo obecně s tím jako step-upem z Evropské ligy do Ligy mistrů. A potom my vlastně vůbec nevíme, jako co máme čekat, ať už od Kompányho, nebo od léta Bayernu. Jo? Kdo přijde do Bayernu, tak Palíňa vypadá, že už je jistý, to je za mě jako výborný přestup.
A teďka otázka, kdo ho doplní, protože jako podle mě minimálně jako na křídlo je určitě jako post, kde by se jako Bayern měl dívat. Mm-hmm. A takže to je jako otázka, no, jako jak se poperou s tímhle, co bude s Fonzím. Jako je tam hrozně moc otazníků, takže teďka takhle brzo je podle mě strašně těžký hodnotit, že v obou dvou týmech je hrozně moc otazníků, ale samozřejmě jako pokud Bayern dobře nakoupí, tak má velkou šanci vyhrát příští rok titul. Ale... Daniel, co podle těba chýba aktuálnému Bayernu na to, aby dobehli Bayer? To je otázka, no, jako jak říká Práža, co vlastně máme čekat od Kompanyho, co máme čekat od Bayernu jako takovýho teďkonc. Já bych se chytil možná trošku toho Panini, protože takhle, já myslím, že u Bayernu dneska kdokoliv chce o nich mluvit seriózně a nejenom mudrovat, tak musí dopředu přiznat, že vlastně jako moc neví. Jo? Nevíš, co máš čekat od Kompanyho, nevíš, co máš čekat od té přestavby, nevíš, co máš čekat od Maxe Eberla a Christopha Freunda, nevíš, co máš čekat od Uliho Hennese, který se tam vlastně tady ty tři nějak mezi sebou perou o moc. Jo? Viděli jsme vlastně na tom odchodu Tomase Tuchla, kdy nakonec to teda Max Eberl otočil, chodil strašně dlouho do médií, říkal, že no, ono o tom jeho odchodu se rozhodlo ještě předtím, než já jsem byl angažovaný vůbec jako do toho klubu napevno, a oznámený to teda bylo, nebo po mém příchodu to bylo oznámený, ale rozhodlo se o tom předtím, což dobře, no, tak budeme předstírat, že Max Eberl ten měsíc předtím, než tam přišel, neměl žádnou roli. Ale vytvořil tady ten dojem, opravdu šel za Tuchlem s tím, že jako pojď teda zůstaň tady Tomáši, vole, a Tuchl by i zůstal, akorát chtěl backing vlastně celého toho širšího vedení, protože to širší vedení Bayernu teda není jenom Uli Hennes a Kale, ale vůbec jako rada starších sedících, postarších bílých mužů někde na Sebenerstrasse, který si... Představenstvo. No, ano, ale jako já to schválně takhle jako říkám, protože to jsou jako lidi, kteří vlastně jako ani já pořádně neznám, mi to jedno, kdo to je, ale mají potřebu prostě chodit a mudrovat do médií, prostě a snažit se mít nějaký vliv. To znáte od Manchester United, že jo? Vlastně v podobném duchu, že je tam strašně moc těch bývalých osobností. Ten backing tam nepřišel, což znamená, že Tomas Tuchel nezůstal, což je jako velká prohra Maxe Eberla. Nakonec si prosadil Kompanyho, což je aspoň teda nějaká výhra, když už jako nic jiného z toho Kompanyho, je to trenér, který sestoupil v Premier League. V Anderlechtu to nebyla žádná sláva, co teda jsem jako slyšel od nějakých lidí, co sledují belgickou ligu, nebo někdo říká, že dobrý, někdo říká, že zas tak ne, tak je to takový rozporuplný. A no, ale jediný jako co mě tam těší, je, že si teda Eberl aspoň nakonec prosadil svou, protože nějaký ten power struggle tam probíhá a vlastně třeba ani dneska nevíš, jak máš číst nějaký mediální výstupy kolem Bayernu, jo? Jak se prostě dokázalo, jak je strašně velká bublina mediální kolem Bayernu, 80% německého fotbalového tisku je prostě Bayern Mnichov, tak se v tom dalo docela dobře navigovat a aspoň vědět, odkud vítr vane ve spoustě situacích a mít nějaký kvalifikovaný odhad. Dneska já tohle to nedokážu, protože neznám modus operandi Maxe Eberla, nemám nejmenší tušení, co dneska čekat od Uliho Hennese, který prostě asi jako už nám zestárnul. Ten by mal být iba člen představenstva, no. Ale asi s velkou mocou stále. To je prostě kmotr. Jo. Jako ten klub je pořád vedený z katyče s Tegenze. Jo. Což je prostě problém a nemyslím si, že je možný dneska říct, co Bayern Mnichov udělá, nebo vůbec jako předpokládat, co Bayern Mnichov udělá. Protože je tam strašně moc těch tahnic v tom vedení a těžko říct, kdo si nakonec prosadí svojí. Takže nemáš nějaký taký zázračný recept, co musí robit na to, aby to byli Bayern Leverkusen? Nevím, jako když bych se měl chytit toho Kompanyho a toho, jaký on hraje fotbal, tak asi bych řekl nekupovat Paliniu, nepřivádět k tomu Jonathana Taha a nemít ten jako tu back trojku těch stoperů a toho defenzivního záložníka ve složení Kim Min-jae, Matthias de Ligt a Palinha, protože jako nevím, dovedete si představit tady tu trojici v rozehrávce Kompanyho? No právě. To jsou také věci, na kterých jsem se už aj zamýšlel, že vlastně čo bude Palinha robiť na lopte pod Kompanym, keď se hraje teda moderný futbal. Na druhé straně Kompany, čo som aspoň sa dočítal, tak schválil samotného Palinhu, že vlastně je to skvělá edition do týmu a neviem čo všetko. K tomu sa však dostaneme, ale ja tu mám predsa len, chcel som aj nejakú možno hrácku, nejakú vec od teba a tak. Tak my také si robíme také súboje a mám tu súboj kádrov,
Samozrejme je to trošku horšie, pretože Leverkusen hral iným rozostavením ako Bayern Mníchov, ale predsa len mi to nedá, že súboj kádrov, jo? Leverkusen versus Bayern Mníchov, vyber vždycky jedného hráča. Hradecký alebo Neuer? Frimpong alebo Mazruaj? Tak alebo Delicht? Delicht. Tapsova Kim? Z tady těch dvou, Kim, jak je to dvojice, tak Kim. Grimaldo alebo Davis? Palacios alebo Goretzka? Šaka alebo Kimmich? Kimmich. Šik alebo Sané? Leroy Sané. Wirtz Musiala, som na schvál robil. Ale okej. Okay. A Hoffman alebo Miller? Ale to je srdcovka. A Boniface alebo Leva? Boniface Kane. Alebo Kane? Ani nevím, jak by to vyšlo na počet. Tak to vy... Tak keď tak rozmýšľam, to je 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 5, 4, Hoffman, Miller, Miller. Bolo ako? 6, 5 pre Bayern. Srdcovka Miller to vyhral, no jo. No jasné, pred Hoffmanom. No, každopádne, poďme už na toho samotného Kompányho. Luky, my sme ho už teda nejako v časti rozoberali. Vieme, že to nebola prvá ani druhá možnosť pre samotný Bayern Mníchov, že tam boli špekulácie o Xabi Alonsovi, Nagelsmannovi, Rangnickovi, Flickovi, Emerym, Ten Hagovi, spájal sa aj Oliver Glasner, Roberto De Zerbi a veľa ďalších manažérov. Doslova ho niektorí označujú ako, že je to Kompány až plán J, hej, v tej abecede, s tým, že vlastne on s 24 bodmi zostúpil do Championship z Barley. Netreba ale zabúdať, že ešte rok predtým s nimi aj postúpil, áno, do tej Premier League s tým, že získal 101 bodov, čo je absolútne dominantná jazda v Championship. Luky, tak v porovnaní s menami ako Xabi Alonso, Nagelsmann, Hansi Flick, Unai Emery, možno aj ten De Zerbi, príde ti Kompány ako taký, že downgrade? Tak je to jako určitě šokující volba. Já jsem ti i posílal ten reel, že jo, nebo jsem ti říkal možná, že prostě ten chudák Sean Dyche, který dostal Burnley do pohárové Evropy a nabídku od Bayernu nedostal, zatímco Kompány s nima se stoupila a dostali. Na což jsem viděl jako výborný reel. Ale samozřejmě je to jako kvůli stylu fotbalu, že jo, Kompány to nedostal za to, že se stoupil, ale je to taky úsměvný, jsem, že Sean Dyche je prostě dostal do Evropy a Kompány s nima se stoupil s tím stejným týmem. Takže jako tak, ale co od nich očekávat, jako kámo, vůbec nevím. Jakože minimálně to, že budou běhat, to je jistý. Mm-hmm. Jako běhat budou 100%. Takže kámo, vůbec nevím, vlastně já fakt netuším, jako já, ale jsem na to zvědavý, vlastně to, že nevím a to, že netuším, tak se mi vlastně i trochu líbí a myslím si, že stejně tak, jako to může být totální průser, tak stejně tak to může i fungovat a zdole ze mě to úplně pade na pade. Mm-hmm. Tak Bárny se nějako je prezentoval tým, že chce hrát nějaký moderný, ofenzívny futbol, vím, kde to bola aj nejaká tvár Burnley. Môžeme sa o tom baviť, či to už nejako fungovalo alebo nefungovalo. Skôr asi nefungovalo, keďže zostúpili s tým, že vlastne netreba zabúdať ani na to, že Kompány mu bolo aj vyčítané, že vlastne tú hernú tvár nejako nevie zmeniť, že ju nechce zmeniť, že si stále ide to svoje a zjavne na to nemá kvalitu. Doslova sa aj vynúť špekulácie o tom, že by vlastne Kompányho systém mal byť dobrý, ale vlastne nie s takou kvalitou hráčov. Ako rozpráva aj Gio, tak my sme myšlienku aj to, že vlastne Kompány hral viac na svoje triko ako na Barney, rozoberali v podcaste s Johnnym, kde sme rozoberali, že vlastne Kompány si urobil kariéru v Barney. Totálne ich zmenil od taktiky Seana Dyche'a, ale vlastne oni mu to vlastne nejako dovolili a on po dvoch rokoch odchádza. To určite asi Barney veľmi neocenia. Dan, ty si asi Kompányho prácu nejako študoval, keďže teda prichádza do Bundesligy, tak čo vlastne od neho nejako očakávaš? No mne sa nabízí, že sa bude pokúšať hrať nejaký ako dominantní fotbal, výstavba odzadu a takový ako hodne inspirovaný tým Pepem Guardiolou, ale
Invertovaný nějaký Ano, Pegasi, ne? invertovaný fullbacki, což by mohlo sedět vlastně Bayernu, pokud se rozhodnou udržet si Guerreira, Mazraouiho a Kimmicha, což vypadá, že možná s ním zůstane jenom ten Guerreiro. Naopak možná zůstane Alfonso Davies. A to je přesně to, kde mě to jako, kde mě krachuje, jo? Jako ta nějaká předpověď toho, co bude Kompany dělat v Bayernu, protože jako zmiňoval jsem ten triangle Kim, De Ligt, Palinha s tím, že De Ligt má být na prodej, ale jako jestli tam bude Erik Dier, Dier Upamecano nebo Jonathan Tah, je vlastně úplně jedno, to jako na míči prostě není žádný dirigent. Upamecano má skvělý dlouhý balony, funguje výborně pod Nagelsmannem, ale jako úplně si nemyslím, že do nějaký jako krátký rozehrávky je to hráč, který ho vůbec jako chceš v předním klubu. Tam je naopak docela jako průměrný, což na to, že hraješ za tým, který je dominantní ve svojí lize, je vlastně docela nešťastný. Pak tam máš hráče jako Konrad Laimer, Leon Goretzka, Alfonso Davies, který teda jako Davies asi zůstane, Goretzka těžko říct, spíš si myslím, že ho nikdo prostě nezaplatí, takže nám tam taky skejsne a Laimera ani jako nechceme prodávat. Jsou tohle z toho hráči, kteří jako můžou hrát nějakou rozehrávkou, jo? Takže já nevím, jestli Kompany vůbec nebude muset hodně změnit ten svůj herní styl. Nebo jestli fakt jako bude ta velká obměna v kádru nějakým způsobem dopadne, že on by tam měl nějaký slovo, dovedl si přivést ty hráče, ale já si nejsem jistý, že on má ten track record, aby si dokázal identifikovat hráče, který chce pro ten svůj herní styl. Tím spíš, pokud by ten herní styl měl být nějak modifikovaný proti tomu, s čím ho známe, že jo, jak z Championship, tak z Premier League, teďka z Burnley. Já se přiznám, že ho neznám z Belgie předtím. Takže já od něj čekám, že se bude pokoušet hrát fotbal, na který Bayern Mnichov nemá hráče v tuhle chvíli. No. Ten problém vidíš hlavně teda v zálohe, jako si naznačil? Ty stopeři obraně, a ta teda záloha. No. Respektive ta záloha se asi dá vyřešit. Jako máš tam toho Pavloviče, který je trošku hybrid mezi Robertem Andrichem a Toni Kroosem, což může znít zajímavě, ale když se na to podíváš, tak on třeba FBref ho opravdu dává jako velmi podobně právě tady těm dvěma hráčům. Máš tam Kimmich, kterému obtázky mě překážu? To ne. Teď jde o to, jako jestli tam Kimmich bude, jo? Nebo jestli bude na pravém beku, měl by chodit doprostřed. Ale to jsou dva hráči a vlastně z té, řekněme, back šestky, nebo dobře, back sedmičky s golmanem, máš tři hráče, kteří jsou komfortní na balónu, jo? Na krátkou rozehrávku. Protože De Ligt je jako výborný, ale je to jako ortodoxní, staromodní stoper. Kima já jsem neviděl na balónu být nějak jako excelentního, jo, a já nevím, jestli teda jako řekneme, že kvůli tomu tam bude hrát Erik Dier, který ukázal, že mu to vlastně docela jde z míče mu nohy, ale zase pod Tuchlem, takže to nebylo nic. Ty píče, tak jestli z Diera se stane, ty vole, fotbalový jako stoper, tak to je velká věc. Jo, dobrá připomínka na Staněšiče, no, jako ten by se tam hodil asi jako nejvíc, no, zatím, uvidíme. Mhm. Gio je vlastně náš expert na Neapol a taliansku sérii A, ten vlastně doplňa, že Kim je s loptou v pohodě, ale že musí hrát naravo. Jo, no tak ono, jak hrál pod Tuchlem, tak ono se to možná trošku blbě hodnotí, no. No jasné, že povedme si úplně, tak ten prvá sezóna nebola, ale teda Kim by mal byť relativně v pohodě. Je tam ten Dier Stanišiča, Daniel, kde vidíš, akože to je kde pravý bek, alebo to bude stoper, čo s ním vlastně? Lebo máš tam vlastně teoreticky Kimmicha na pravého obrancu, či už invertovaný alebo normálny, kde hral aj teraz. Máš tam Stanišiča, máš tam Sašu Beja, máš tam Mazraouiho. Kopu obrancov potenciálne pravého obrancu. Padl v týme, ktorý nemal pravého obrancu. Konrad Laimer. No jo, a to je, kdo z nich je vlastne pravý obránce, jo, pro ně. No. Kimmich, pravý obránce, záložník, Mazraoui dobře, asi jako jediný skutečně tam, protože ten Stanišič, já bych ho... To je bývalý krydelník, jak sa nemýlim. Jo, no. Taky. Dokonce. Nevím, no, jako já bych ho osobně, já jsem fanoušek jako normálně back 3 zestavení pro tady tu formaci Bayernu, pro tady to složení Bayernu. Myslím si, že i ty záloze to vyhovuje a že by si tím ušetřil 40 mega za Palinhu. Ale s tím, jak to bude nějaký 4-2-3-1 nejspíš, nebo nějaký 4-4-2, uvidíme, jestli to bude hrát na dva útočníky dokonce, která se u Kompanyho trošku skloňuje. Tak ano, já bych toho Stanišiče možná čekal jako víc na pravo vysunutýho, no, ale těžko říct, co to potom znamená pro Kimmicha, protože teď se někde objevují spekulace, že ona ta záložní dvojice by mohla být opravdu Palinha Pavlovič. Mhm. Mhm. Luky, ty keď tak počúvaš, no jednak, čo sa deje, vlastne, ako zrejme chce hrať Kompany, moderný futbal, invertovaný beci, krátke prihrávky, na lopte, dominantný futbal,
Potom tu vidíme Daniela pomerne skeptického voči tomu aktuálnemu kádru. My sme rozoberali už aj toho Páleniu v našom podcaste, ktorý vyšiel v utorok alebo kedy, kde sme rozoberali, že či Pálenia to vôbec vládne. Tak ako vidíš ty tú skladbu kádru vzhľadom na príchod Kompánino? Jo, jo. Já bych jenom ještě zareagoval na ten střed hřiště, protože pokud Kimmich zůstane, tak já si myslím, že on může být jako naprosto jako klíčový. Já si myslím, že jemu a obecně jeho reputaci hrozně uškodila, nebo uškodilo působení Tuchla, protože pro jako fotbal Tuchla Kimmich není zas tak klíčový a bylo to hodně vidět, prostě i z toho středu hřiště se potom přesunul jako na tu pravou stranu a vůbec to nebyl ten Kimmich, jakože, jakýho jsme znali pod Nagelsmannem, a já si myslím, že právě pod Kompánem, pokud by zůstal, tak na Kimmichovi by to mohlo stát a že vlastně celá ta záloha by se mohla točit okolo něj, ať už ta varianta bude Kimmich Pavlovič nebo Kimmich Palíňa. Jsi je taky Michal na pozici invertovaného obrancu? Neříkám, že je to nereálná varianta, kterou si nedovedu představit, pokud by hrál výborně jak Pavlovič, tak Palíňa, ale myslím si, že je to škoda, že jakoby chápu, že jako invertovaný by se pohyboval hodně uprostřed, ale já si myslím, že je to hráč, okolo kterého by se měla točit úplně celá hra. Jakože, víš, že chápu, když je invertovaný třeba Arnold, který je samozřejmě jako velmi dobrý fotbalista, ale podle mě jako ten level Kimmicha na míči, přehled, tak jako já neznám jako moc lepších záložníků než právě Kimmich, co se týče nějakého přehledu, přechodové fáze a tak dále. To je jako jeden z mála, kdo se může vyrovnat, tak je Toni Kroos a nikdo další mě teďka ani nenapadá v té jako první přechodové fázi. Takže Rodri ještě. Ale těch hráčů je fakt jako hrozně málo a podle mě byla škoda jako Kimmicha mít na pravý straně, zvlášť pokud chceš hrát jako nějakým způsobem dominantní fotbal a mělo by se to jako úplně odlišovat od toho, co se hrál pod Tuchlem, no, takže nevím, jaká byla otázka, ale jenom vím, že jsem se chtěl vrátit k tomu Kimmichovi. Mm-hmm. Daniel, ako ty vnímáš budoucí pozici u Kimmicha? Má vůbec budoucnost v týme? Já jsem teda od začátku, kdy se ta debata pravej bek střední záložník vedla, byl zastánce toho, že on je středák. Nikdy jsem ale nechtěl vidět v dvojici s někým, jako je Leon Goretzka, podle mě to nefunguje, podle mě vedle sebe potřebuje někoho, kdo bude opravdu za ním zasazený. Relativně dobře to fungovalo s Tiagem, pokud to zrovna nekoučoval Niko Kováč. Já si nemyslím, že Joshua Kimmich je nezbytně někdo, koho bychom měli připodobňovat k Toni Kroosovi. Já si myslím, že to je hráč, který by byl daleko podobnější, nebo by měl být daleko bližší. Není to úplně jako dobrý, ale já bych ho strašně rád viděl v takový tý De Bruynovský roli, jo? Někde v tom pravém half spaceu a odtud jako dirigovat tu hru směrem do finální třetiny, třeba takový a la Shaka v Arsenálu minulou sezónu. Jo, opravdu jako být ten rozhodující hráč spíš než ten, kdo bude dirigovat odzadu. Teď jde o to, koho tam máš, kdo by mohl dirigovat odzadu, že jo, jsme zpátky u toho. Což znamená, že já nemám problém s tím, kdyby byl na pravém beku a dokázal se díky tomu dostávat tady do těch pozic. Ale i když hraje Kimmich na pravém beku, tak vidí, že se hodně hraje přes tu pravou stranu, tam se buduje ten útok a potom se třeba přenáší ta hra, dopředu se jde rychlostně, což by, pokud zůstane Davies, mohlo fungovat, jo, ono jako ten disbalans v té hře s bekama v Bayernu je dlouhodobě. Jo, vlastně jsme tam viděli Pavarda v podstatě jako třetího stopera dlouho, že jo, fungovalo to velmi dobře, když levý bek lítal nahoru a podobně. Takže já si dovedu představit, že Kimmich bude hrát toho pravýho beka. Nemyslím si, že on sám osobně má zas tak velký problém s tím hrát pravýho beka, minimálně spoustu jako jeho trenérů, různých trenérů, Nagelsmann, Tuchel, předtím Hansi Flick říkali, že on je v pohodě s tím, že hraje pravýho beka. Kimmich párkrát to taky řekl, ale on za stolik veřejný výstupu nemá. Takže já spíš nejsem na straně těch lidí, kteří říkají, že on kdyby tam měl hrát, tak kvůli tomu odejde. To si úplně nemyslím. Myslím si, že on dokáže přijmout tu svoji roli tam. Daleko víc v reprezentaci než v Bayernu, to je pravda. A kdyby opravdu fungovala ta záloha daleko líp bez něj a byl tam opravdu daleko lepší balanc, což může znamenat prostě dvojici klidně João Palhinha a Leon Goretzka. Jo, to myslím, že může mít docela dobrý Javi Martinez, Bastian Schweinsteiger vibes. Tak proč ne? Proč ho tam neposunout, když bude díky tomu fungovat celý ten tým líp? Mm-hmm. Ale jinak z těch tvojich rečí, tak rozpráváš, tak
mám taký pocit, že si skôr kompány, akože kompány negatívny. Či? Jako asi jo, já nevím, jestli můžeš být nadšený z trenéra, který je tvoje 15. možnost, jo. Pro tvůj klub. Což jako ano, už tady padlo i v chatu, asi skutečně není možný říkat, že Bayern odmítlo 15 trenérů, to byly spíš tři, opravdu Xabi Alonso, Julian Nagelsmann, Ralf Rangnick. No ale jasně, ale oni se procházeli, jako opravdu očkrtávali ten shortlist jako od hora dolů a dostali se až k němu, jo. No, a já si opravdu nemyslím, že to je trenér, který nějak jako sedí k tomu, k té sestavě, jaká tam aktuálně je, a myslím si, že ty kroky, které se dělají v budování té sestavy, nejdou na ruku jemu jakožto nově příchozímu kouči. No. Luky, ty bys jako hodnotil vlastně volbu Kompanio? Ubehl už nějaký týden, dva, odkedy oficiálně teda. Tak jak to bylo jako řečený, no, jakože zajímavá možnost, zajímavý jako prospekt, ale furt je to týpek, co prostě sestoupil. A v žádném případě to nebyla druhá, třetí ani pátá možnost, no. No to nebyla. Takže asi jako tak, no, jakože prostě jak jsme se bavili u De Zerbiho, no, je 4 ráno a... No, a vyber chceš. Si. A vyber si. No. Chceš a vyber si. No, takže jako, no. No. Inak, Daniel, možno otázka na teba, že no, už som aj hneď stratil, ktorú som sa ťa chcel opýtať. A už mám. Že bol si aj ty taký nakoniec, že tak nechajme toho Tuchela? Nakoniec asi jo. Je potřeba říct, že to rozhodnutí v tu chvíli, kdy padlo, bylo správný. To bylo, jo, kdy se domluvilo, že Tuchel skončí. To bylo po Láciu, to bylo ve chvíli, kdy už Bayern byl dávno pryč z poháru, na tu hru se nedalo koukat, nikoho to nebavilo. Ještě nebyl Pavlovič žádný, že jo, zrovna jsme sledovali France Kraciga, jak ztratil tu svoji pozici v sestavě, nebo dobře, on v zimě odešel na hostování, ale taky prostě to byl mladý talent, který jsme viděli, že by mohl v tom týmu fungovat, a najednou prostě jsme ho tam neměli, bylo tam hodně jako deprese kolem toho týmu. Myslím si, že to bylo nějak, přemýšlím, kdy byla ta hra, ten zápas s Leverkusenem, jestli to nepřišlo přímo po něm, ta dohoda o tom, že Tuchel po sezóně skončí. Bylo to jako velmi, jako bylo to dno, na který Bayern narazil, a myslím si, že jim i vlastně do toho zbytku kampaně, především v Lize mistrů, hodně pomohlo takový to, nevím, jak mi spadla ta tíha z ramen tím, že Tuchel prostě po sezóně půjde a najednou si mohl dělat skoro co chtěl, jo, jako věděl, že ty důsledky nepřijdou, protože jako co udělají, vyhodí tě, no tak už tě vyhodili, že jo, tak si dělej co chceš, posuň Kimicha na pravýho beka, prostě hrej ty mladý kluky, když o tobě budou média všude, nebo prostě všichni bývalí hráči Bayernu říkat, že nejseš trenér, co staví mladý hráče, no tak tam pošleš na poslední domácí zápas prostě půlku akademie. No, což udělal, a jako to byl velký krok, teda velký prostředníček zdvižený. Mohl si dělat, co chtěl, a opravdu si myslím, že to Bayernu pomohlo, a právě skrz to, že se řeklo dobrý, tak Tuchel končí, tak si myslím, že jsme se dostali k tomu, že se ten názor jako většiny fanoušků, řekl bych, nakonec obrátil a vlastně chtěli, aby no, zůstal. Preklopil na nás. Luky, my sme rozprávali už trošku o tom, že čo musí Bayern robiť, aby dobehol, a tak na to nejako nezodpovedali a tak. Aké by si mal ty mať, aké máš ty reálne očakávanie od Kompányho, čo sa týka dosiahnutých výsledkov? Pretože on tie výsledky jednoducho nemá, ale najväčší úspech je asi kvalifikácia do Premier League. Vidíme tu Leverkusen porak je našľapaný, samozrejme bude sa ešte diať strašne veľa vecí na prestupách, ako tu sme už akože hovorili. Každopádne aj tak sezóna nejako začne a nejaké očakávania proste budú nastavené. Tak čo vlastne očakávať od Kompányho? Akože myslíš, že by sme od neho mali proste očakávať hneď proste titul? Že bude toto realistické očakávanie vzhľadom na Kompányho? Nie na Bayern, myslím? Za mňa vzhledem jako k tomu, jak je jako nastavená Bundesliga, tak určite. Akože to. Ale zostávali sme o tom kádri, že čím on vôbec bude sedieť, prešli si veľkými krízami Bayern. Souhlasím. Hele, takhle. Je potřeba si počkat na přestupák. Teďka prostě nic nevíme, nikdo nepřišel, nikdo neodešel, vlastně jako zatím se nic neděje. Ale očekáváme, že ten tým prostě nějakou bude vyzerať a že asi na papíře bude nejsilnější. Co týká asi no, Bayern bude asi nejsilnější na papíře. No, otázka, kdo prostě přijde, víš, že tak ty
No, otázka, no, podle mě je potřeba, aby se posíla jako křídelní prostory, aby se posílili, a otázka ten stoper, tak na stopera asi přijde ten tah, takže asi už nikdo další nepřijde. To je zajímavý otázka, jestli teda někdo přijde do toho středu zálohy, pokud by měl odejít Gorecka, tím jako myslím ještě někdo kromě Palíni. Jako je tam hrozně moc otázek, ale myslím si, že jako cokoliv jinýho než boj o titul je jako úplně off, ať už by to trénoval kdokoliv. No, to som sa práve pýtal, že samozrejme je tam veľa premenných, ale nejaký štandard Bayern má nastavený, nejaké financie sú nastavené, kvalita, jako všetko. Cokoliv iného než boj o titul by bolo za mňa úplne off. Takže toto, čo urobil Tuchel tejto sezóne, by bol vlastne neúspech, lebo do toho boj o titul asi nebol. Jo, jakoby jo, no. Dan, ty máš aké očakávania vlastne kompánia, alebo aké podľa teba majú byť reálne očakávania kompánia? Ja přemýšlím, kdo to řekl, jestli to byl Uli Hoeneß přímo, že, nebo Karl-Heinz Rummenigge, že v Bayernu je potřeba vyhrávat trofeje, jo? Takže kompánia se ještě ani nenastěhoval a už dostal takovouhle laťku, no. Vlastně musí něco vyhrát, podle mě, minimálně musí o něco hrát v té první sezóně, a pokud by jako měl udělat druhou sezónu, Bayern jichov dva roky bez trofeje. Já vím, že tu smlouvu má docela dlouhou kompanie, že mu platíme hodně a asi jsme do něj vymázli docela dost Bayern. Mimochodem to, co Bayern vyplácel trenérům za posledních 5 let, je asi 100 milionů necelých, jo. No, to jakých 70, 80, něco takového v tom regionu. Ono to není možné úplně přesně dopočítat, protože nevíš, jak dlouho vlastně platili Nagelsmana a podobně. Ale no, od toho angažmá Nagelsmana je to asi 70, 80 mega. Ale myslím si, že jako ty prachy tam nebudou hrát roli ve chvíli, kdy kompany neudělá žádnou trofej. A myslím si, že pokud neudělá žádnou trofej, tak tu druhou sezónu ještě může dostat. Ale pokud by neměl ani o žádnou hrát, ne, já myslím, že ten rok jako může být až, no. Lebo na druhou stranu kompány ho radíme do toho skupiny trénerov, že dajte mu čas, že potrebuje čas, musí nejako svoj systém implementovať. Vieš, také tie, ako máme napríklad tejto sezóne v prípade Maresku, že proste ten guardiolovský tréner potrebuje čas, neviem, všetko, systém a tak ďalej. Arteta potreboval čas a tak ďalej, podporu. Jo. Tak myslím, že to vôbec bude priestor. Ale to si môžeš dovoliť, pokud jsi Arsenal, ktorý proste práve strávil 5 let depresí konce Arsena Wengera, jo. Ne, pokud jsi Bayern Mnichov, jako tam se nedává čas. Julian Nagelsmann nedostal čas. A to je nejlepší mladý německý trenér. Rodák z Mnichova pomalu, že z Bavorska, že a fanoušek Bayernu. A ve chvíli, kdy byl vyhozený, útočil na 3 trofeje. Nedostal čas. Jo, jako já s tím jakože souhlasím, protože se vám tak pýtám, Luky, ty s tím souhlasíš? Že prostě čas nebude? Jo, jako já si taky nemyslím, že dostane nějaký. Nemyslím si, že by dostal nějaký extrémní čas, no. Jako takhle, nebude to určitě tak krutý jako u Nagelsmana. To určitě ne, protože ta laťka se taky změnila. Jo, jako vystřízlivěli, viděli, jak vypadá fotbal pod Tuchlem. Myslím si, že to není něco, co bych chtěl zažívat znova. Takže si myslím, že i tohle bude faktor, jak bude vypadat ta hra. To musel být pro nich obrovský šok, když viděli, jak vyzerá ta hra pod Tuchlem. No jasně, no, jako to, ale to je šok pro nich. Prosím? Že to byl šok iba pro nich asi. No, to byl šok asi jako jenom pro ně, ale jakože určitě to pro ně jako musel být šok, když viděli, jakože jak může vypadat hra Bayernu. No, ale myslím si, že to budou víc schovývavý než k Nagelsmanovi, ale stejně si nemyslím, že by tam vydržel, kdyby 2 roky v řadě nedal trofej, to je nereálný úplně. První sezonu bez trofeje, jako říkal Dan, by mohl přežít, ale díl ne. Myslíš, že budou zlověvé fanušikovia? Pretože tí boli zvyknutí, že proste titul sa vyhrával každý rok, okej, teraz sa prvý rok nevyhral, ale že dokedy budú zobjevaví, pretože predsa Bayern znamená proste titul, prestíž, trofeje, tak myslí, že to fanúšikovia unesú. Ja nechcem porovnávať fanúšikov Bayernu s fanúšikmi Chelsea, ale proste vidíme, že v Chelsea tiež boli zvyknutí na úspechy, prišiel prvý neúspech a vidíme, že jednoducho aj teraz, no samozrejme sú 2 skupiny, jedni sú takí, že OK, druhí sú viac za úspechmi, ale myslíte, že se změní očekávania fanúšikov, Daniel? Já nevím, jestli pro Kompanyho. Já myslím, že ty očekávání, že je to dlouhodobý projekt a že s tady tím trenérem nejspíš poprvé dojdeme k tomu, že nevyhrajeme Bundesligu,
tady bylo ve chvíli, kdy byl angažovaný Julian Nagelsmann. A i tam se vlastně velká část té fanouškovské bubliny, minimálně jako té online, zvedla vlastně proti němu hodně, především po tom Villarrealu. Takže jako jestli se nedokázali postavit nějak jednotně moc za Nagelsmanna, tak si úplně nemyslím, že pro Kompanyho budou mít nějakou velkou trpělivost ve chvíli, kdyby to nemělo fungovat. No. Možná taká, jak se poví, early predictions, vydrží podle těba Kompany do konce sezóny? Do konce příští? To jo. No teď to bude nejbližší. Jednu sezónu mu daj celou. Luky? Jo, to si taky myslím, že jako dokoučuje sezonu, no. OK, tak to uvidíme teda, či to vyjde, alebo nevyjde. Samozřejmě Bayern budeme pozorně sledovat, ještě co týká toho prestupového trhu. Tam máme už nějaké díly rozjednané, můžeme to nějak zosumarizovat. Rieši se právě, že by ostal Alfonso Davies, rieši se tak, na novšie vyšel špekulácia aj o Colvillovi, že by mohl prísť do Bayernu, lebo je tam záujem. Samozřejmě Chelsea ho predať nechce. A pálení aj takmer here we go, ak to máme povedať rečou Fabrizia Romana. Takže v Bayerne sa už samozrejme nejaké veci dejú. Veľa vecí sa ešte bude diať asi až v Kojovre, ale práve o týchto veciach, ktoré som nejako načrtol, takže Davies, Stanišič, Palhýňa, možno nový krídelník, možno nejaký ďalší stoper. Vieme, že už rok sa číta novou Arauchovi, tak to práve budeme rozoberať na našom Hero Hero. Takže tam ideme na prestupy, tu sme si nejako zhodnotili tú sezónu, dali nejakú, a neviem, či predikciu to bolo skôr také, že však sám človek nevie, čo má od toho čakať. Asi tak by sme to nejako najlepšie zhodnotili a možno múdrejší budeme po úvode sezóny. Dan bol skeptický, čakal som trošku pozitívnejšie, ale myslím, že si to je pekne obhájil, že prečo je negatívny. Takže asi nejako tak. Luky, môžeš to nejako zavrieť? Dneska máme trošku kratšiu YouTube verziu, je už veľa hodín, takže presúvame sa na Hero. Yes. Díky Danovi, že dorazil a přesouváme se na Hero Hero, kde probereme všechno další, takže zatím ahoj. Čau tě. Možná, takhle, neříkám, že Erik Martel je pro mě lepší hráč než Palhinha, ale myslím si, že Erik Martel může dorůst v komplexnějšího hráče než je Joao Palhinha, protože to, co dostáváš s Palhinhou, je jako hotový balík, jako ten už se nezmění. Kimmicha úplně v pohodě, prostě dej mu, co chce. Ale hráči jako Goretzka, hráči jako Serge Gnabry, který ti promarní půlku sezóny. Já jsem teda daleko schovývavější Kingsleymu Komanovi, než asi minimálně Praž. To jsme tady posledně narazili.